Dobrý den, vážení televizní diváci, vážení posluchači. Vítáme vás v naší expozici, kde bychom vám rádi představili jednak firmu Víno Rakvice, kterou zastupujeme. Něco málo o víně vám řekne kolega Pavel Baránek. A já jako Monika Kuchová vám něco povím o vinařském domě Domina, kde bychom vás rádi přivítali jako hosty. Vínečko. Dobrý den, chtěl bych vám představit Dornfelder společnosti Víno Rakvice. Toto víno se vyznačuje krásným čokoládovým kávovým buketem. Je prostě vynikající. Jako kuchař z vinařského domu Dominant vřele doporučuji. Takže ještě jednou, přátelé, přijďte se podívat do naší expozice Vinařský dům Dominant, Víno Rakvice. A pokud to náhodou nestihnete, pak nás najdete v Rakvicích v krásném prostředí mezi vinohrady ve Vinařském domě. Na zdraví. Na zdraví. Budu tě pít, co